Ahoj rybáři, chtěl bych vám v tomto videu představit tuhletu Carp System nepromokovou bundu. Bundu máme nyní ve velké slevě, a to 56%, takže nyní ta bunda vychází na 459 Kč. Bundu máme v nabídce ve více velikostech, najdete ji na našem e-shopu na soutokushop.cz, případně na naší kamenné prodejně, kde si ji můžete fyzicky vyzkoušet. Bunda, jak jsem již řekl, je nepromokavá. Máme zde tři kapsy, které jsou jištěny suchým zipem, jsou celkem prostorný, takže se vám tam to vejde celkem dost. Máme tady šňůrku v pase, kterou si můžete stáhnout k bundu, aby vám nefoukalo na záda. Pak tady máme vysoký límec, aby vám netáhlo za krk. Jo, je tady takový flíz, takže je to příjemný. A další věcí je odnímatelná kapuca, kde je vzadu klasický zip, takže ji můžete odepnout. Je tady suchý zip, můžete zase si ji tady zapnout. Šňůrka na stahování a je tady takový pevný kšilt, takže vám případně nesvítí sluníčko do obličeje nebo nepadá sníh. Takže toť bunda Carp System, 459 Kč, e-shop na soutokushop.cz anebo kamenná plně na Mělníku.